Česká televize uvádí francouzský animovaný seriál. Malý princ. Minule jste viděli? Malý princi, jsou tu divní ptáci! To, co máš na puse, je roubík, že ano? Tvé létající uši a vysílače odvádějí dobrou práci? Ano, moje pomsta je dokonána. Létající uši? To jsou uši, které jste viděli na hlídce a které špehují, co si říkáte. Sahara je přeprogramoval, aby nastolil svoji tyranii ticha. Podívej se, malý princi, jak bylo naše město veselé předtím. Saharo! Brooklyn? Saharo, musíš toho nechat! Pryč se Saharou, sláva odboji! Planeta slova, druhá část. Brooklyn se ztratila a Bamako chtěl za každou cenu chytit Saharu. Ale momentálně nám v postupu bránily černé myšlenky. Sahara na nás poslal monstrum. Brooklyn ho určitě varoval. Vůbec ne. Ta ruka jsou černé myšlenky, které posílá had. To už by snad stačilo, nováčku. Odvahu, rebelové, do útoku! Nechá se snad převálcovat. Stůj, velká ruko. Chceš si zahrát kámen, nůžky, papír? Opravdu si myslíš, že je čas na hraní? Kámen. Kámen spadne do studně, škoda. Černáci vyhráli. Papír. Papír proti nůžkám. Nůžky rozstřihnou papír. Zase vyhráli. Papír. Za poslední hru jsou 3 body. Papír za malý kámen. Malý princ vyhrál. Dlužíme ti čestnou salvu, vojáčku. Bez tvého zásahu bychom bojovali do důchodu. Moc děkujeme, malý princ. Malý princi, nahoře. Ti strašní ptáci jsou zpátky. Tato bitva mi dokázala, že rebelové nejsou schopní bojovat proti hadovi. Musím mě přesvědčit, aby upustili od svých plánů a také musím najít Brooklyn, abychom promluvili se Saharou. Všimli jste si, létající uši jsou skoro všude. Měli bychom se stáhnout, kamarádi. Nepřipadá v úvahu. Bamako, my je neporazíme. Musíme promluvit se Saharou. Omyl. Díky tvým schopnostem ho můžeme pověsit na mrak a navždy poslat někam do vesmíru. Ne, Bamako, to nikdy nedopustím. Jediné možné řešení je dialog. Nejprve musíme odpojit dráty, aby se létající uši a vysílače nemohli dopít. To je ono. Vojáku Gale, nehlídej je. Jděte odpojit dráty. Vylezeme nahoru. My 2 půjdeme zatknout Saharu. Nenechám vás ublížit Saharovi, dokud s ním naposledy nepromluvíme. Co to děláte? Lituji, ale po tom, co udělala Brooklyn, se musíme ujistit, že nás nikdo nezradí. Ne. Máruže, byli jsme označeni jako dezertéři, ale naštěstí měli lišák několik triků.
ne, tví kamarádi tu místo práce předvádí gymnastiku. Musíme rychle najít Brooklyn. Ach ne, budeme zase muset do centrály. Nechme projednout tuhle planetu surovců hadovi. Přestaň, Lišáku. Dobře víš, že nás tahle planeta potřebuje. Máruže, rebelové chtěli proti Saharovi použít sílu. Jedinou naší nadějí byla Brooklyn. Snad ho přivede k rozumu dřív, než dojde k násilí. Ale bude nám ještě věřit? Brooklyn? Brooklyn? Tedy nevypadá to, že by z nás měla velkou radost. Myslíš, že ji obněkčíš portrétem? Ale já po tobě neházel. Musíme dovnitř. Teď by mohla pochopit, že jsme na její straně. Můžeme si promluvit? Konečně se mi povedlo odpojit vysílač, v pořádku. Lituji, ale myslela jsem, že jste na straně rebelů. Nechci, aby Saharovi ublížili. Zabráníme jim v tom. Ty a Sahara jste byli přátelé. Ano, ale byla jsem na centrále a on nechce nic slyšet. Poslyš, proč se ze Sahary stal takový tyran? Kdybychom ho pochopili, možná ho i přesvědčíme. Dobrá. Sahara byl stejný jako ostatní. Možná trochu víc plachý než jiní, ale... Často jsem ho navštěvovala v komunikační centrále. To místo mě fascinovalo. Sahara se o ní staral a práci bral velmi vážně. Pomalu jsme se k sobě přiblížili a stali se z nás nerozluční přátelé. Sahara je velmi šikovný, ale jeho hlas ho často zradil. Brzy naschledanou! Co vás rozesmálo? Tvůj hlas, nikdy jsme něco tak ošklivého neslyšeli. Tohle se stávalo skoro každý den. A jednoho letního večera vzduch byl vlahý a všichni se moc dobře bavili, zpívali a tančili až do ranních hodin. Sahara přišel a požádal mě o tanec. Ale skončilo to nepříjemně. Brooklyn, musím ti říct něco důležitého. Chci, abys věděla, že... Byl strašně raněný a utekl, aniž by dokončil větu. Saharo! Saharo! Dobrý den, můj příteli. Nemám žádného přítele. Ale ano, teď jednoho máš. Řekni mi, Saharo, opravdu musíš všechny ty zlé jazyky snášet? Mohl bys je umlčet? Ty přeci velíš centrále. Je to tak? Ano, to já. Had, měla jsem strach, tak jsem odešla a nevrátila se. Zbytek už znáte. Sahara přeprogramoval létající uši a vysílače a odsoudil město k tichu.
pokus o rozhovor nikdy nevyšel. Přitom Sahara jen chtěl, abyste ho mezi sebe přijali, i když je jiný. Měla jsem na tom trvat. Teď už je pozdě, nevěří mi. Nikdy není pozdě na změnu. Asi mě má za rebelku. Zamkl dveře centrály. Nejdřív musíme přesvědčit rebely, aby nám pomohli dostat se do centrály. Pak musíme zabránit tomu, aby napadli Saharu. Jdu za tebou, malý princi. Jenže pro ně jsme všichni tři zrádci. To je jen otázka názoru, kamaráde. Všechno je lepší. Nikdo není v dohledu. Nepleť se, nejsou daleko. Jsou jenom schovaní. Cítím jejich přítomnost. Vidíš, připravují se na útok. Musíme jednat. Máš pravdu, hade. Jsou úplně všude. Už jdou! Co teď? Na co čekáte? Rychle jděte. Odstraňte je. Co to děláš? Situace se stupňovala. Už jsem nevěděl, jak dál. Museli jsme ochránit Saharu před rebeli, ale nemohl jsem dopustit, aby černé myšlenky ublížily obyvatelům planety. Podívejte, jsou v úzkých. Neměli snad zůstat v utajení. A ne, navíc jsou tu létající uši a vysílače. Nikdy se z toho sami nedostanou. Je jich příliš mnoho. Vždycky jsem si myslel, že hudba zjemňuje nenávist. Ano, cesta je volná. Jdeme do centrály, do útoku. Musíme dveře vyrazit. Připravte beranidlo! Aspoň může křičet beze strachu z létajících uší. Saharo! Saharo! Brooklyn, takže to ty jsi teď velitelka rebelů? Ne? A kdo je ten chlapec? To je malý princ. Chce nám pomoct. Dohromady to zvládneme. Ne, je pozdě. Moje vláda teroru skončila, Saharo. Kupředu! Kdo zhasnul to světlo? Mám ho! Já taky! Výborně, chlapci. Přiveďte mi ho! Co jste to provedli? Aši, Esi, podejte hlášení! Sahara zmizel! Nikdy mě nechytíte! Bamako, slíbil jsi, že s ním promluvím! Ne, vůbec nic jsem neslíbil. Viděli jste, jak jsem byl úspěšný? Tyran přede mnou utekl. Centrála je konečně naše. Ano!
Jupí, Tyran je pryč. Můžeme v klidu zničit jeho systém. Skvělá strategie, ne? Nejprve této centrále vrátíme její původní funkci. Hurá! Že ten Bamako má ale drzost. To je ono. Štíp pačky. Šroubovák. Musíme najít Saharu. Mám strach, aby se mu něco nestalo. Neboj se. Určitě našel bezpečné místo, kde se schovat. Masák. To mě teda vytáčí. No co? Odstřihnu to všechno! Ale zvládli to. Létající uši jsou úplně K.O. Teď jsou ty potvory odpojené. Teď se můžeme postarat o Saharu. Malý princi, musíme ho najít dřív než oni. Slíbil jsi mi to. Už vím, co uděláme. Tak se nejlépe vyjadřují city. A vždycky to funguje. Řekni mu, že cvrlikání souvisí s peřím. Taky funguje. Díky tomu dopisu mohla Brooklyn promluvit se Saharou. Jako já s tebou, má růže. Zase jsme získali svobodu. Hodina pomsty odbyla. Do útoku! Ano! Teď musíme najít Saharu. Za to nucené ticho na trase zaplatí. Musíme jednat. Leď, můj posle. Dopis byl dobrý nápad. Doufám, že si nezapomněl na známku. Teď musíme zabránit rebelům, aby neublížili Saharovi. Připraveni na projížďku? Všichni na palubu. Ach ne, proč ještě musíme doručovat ten dopis? Měl si to poslat doporučeně. Ha, můžeme mluvit, křičet, zpívat! Víte, kde je? Neviděli jste Saharu? Musíme ho potrestat. Nemůžeš se věčně schovávat, Saharo. Ještě můžeš vyhrát. Jsi daleko chytřejší než ti rebelové. Kamarádi, poslouchejte. Jestli se chceme vrátit k dřívějšímu životu, musíme najít Saharu a zajistit, aby nás neohrožoval. Vyhlašuji hon! Ano! Najdeme toho tyrana! No tak, přece se nenecháš porazit. Proč znovu nedostaneš centrálu pod kontrolu? Budeš znovu v klidu, nikdo se ti nebude smát. Co to je? Saharo, pamatuješ si ten večer, když jsme spolu tančili? Chtěl jsi mi něco říct, ale nikdy si to nedokončil. Chci, abys věděl, že bych si to ráda doposlechl. Nezapomněl jsi, že Brooklyn je na jejich straně? Možná je to léčka. Nech mě na pokoji.
Já vím, co mám udělat a odmítám tě poslouchat. Nějaká nevděčnost. Já, který jsem ti dělal společnost, když se ti všichni smáli. Tady je! Vyďte ho! Pozor! Stop! Saharo, mám tě! Chceš něco říct na svoji obranu, tyrane? Já čekám! Promiňte mi, nechtěl jsem. Je mi to líto. Už je pozdě. Měl jsi na to myslet dřív. Nechte ho na pokoji. Ano, přesně tak. Násilím se nikdy nic nevyřeší. Ale on nám moc ublížil. Máte pravdu, že se zlobíte. Byl jsem velmi zhrzený a myslel jsem jen na pomstu. Vztek mě oslepil, ale... Teď jsem pochopil, že vás nedonutím, abyste mě považovali za jednoho z vás. Ale... Dostal jsi můj dopis? Ano, Brooklyn, chtěl jsem ti říct, že tě miluji. Odpusťte mi, prosím, omlouvám se. Možná bychom měli vše smazat a začít od úplného začátku. My se ti také musíme omluvit, Saharo. Nic by se nestalo, kdybychom tě přijali takového, jaký jsi doopravdy. Odpustím vám pod jednou podmínkou. Co? Chtěl bych si jen zatančit s tou, kterou mám rád. A teď můžeme oslavovat přátelé. A je to. A teď zase mohu zpívat. Další. Juhu. Co mi, lišáku? Sahara potřeboval jen vědět, že ho někde někdo miluje. Brzy naschledanou, má růže, a do té doby buď šťastná. Šťastná. Všechno dobře skončilo. To se mi líbí. Naschledanou, malí princi. V českém znění hráli Tobiáš Vacek, Miroslav Vladyka, Aneška Pohorská, Miroslav Táborský, Jiří Hromada, Rozita Erbanová, Ivo Novák, Roman Hajlich, Petr Neskusil a další. České znění připravili Pavla Satorie, Lenka Lukešová, Zdeněk Dušek, Eva Maxová, Pavel Fuchs, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský, Jiří F. Svoboda. Vyrobila Česká televize 2012.